Ahoj ze Šumavy. Jak vidíte, napadl nám dneska čerstvý sníh, což je vždy jedinečná fotografická příležitost. Protože když se koukneme tady kolem sebe, tak kaplička nám krásně zapadala a tady všude na stromech jsou nádherné vlastně linky od sněhu, takže je to všecko mnohem atraktivnější, než když je to bez sněhu. Takováhle krajina zasněžená je samozřejmě hrozně hezká, ale co je zajímavé, je zachytit ji ještě ve chvílích, kdy padá sníh a zachytit právě tuto atmosféru padajícího sněhu. A to je něco, o čem si dneska chceme říct. Pro fotografování krajiny s padajícím sněhem je klíčové pozadí. Třeba tady to pozadí není vhodné, protože je velmi světlé. Když tady bude padat sníh, tak na bílý sníh asi moc neuvidíte. Takže tady už vidíte příklad, co myslím tmavým pozadím, kde bude sníh vidět. Šumavská chalupa pokrytá tmavým šindelem a na té hladké ploše ten padající sníh již bude mnohem lépe vidět. Pro zachycení atmosféry padajícího sněhu vedle zvolení správného pozadí musíte i správně nastavit svůj fotoaparát. Jsou to hlavně dva parametry. První je délka expozičního času a druhá je vzdálenost zaostření. Bohužel je to tak, že sníh je pokaždé trochu jiný. Třeba teďka padá velmi jemný sníh a padá velkou rychlostí. Jindy naopak budou padat velké vločky a budou padat pomalu. Proto pokaždé ten expoziční čas bude trochu jiný. A zároveň, když budete zaostřovat, tak samozřejmě, když zaostříte na bližší vzdálenost, budou ty vločky mnohem lépe vidět, než když zaostříte někam dále. A proto také, když budou ty vločky velké, budou mnohem více vidět. Takže je to vždycky tak trochu metoda pokusu a omylu a nikdy nelze říct, že existuje jeden nějaký optimální čas a jedna úplně ta nejlepší zaostřovací vzdálenost pro zachycení atmosféry. A teď pár příkladů. Tady jsem fotografoval proti tmavému korytu Hamerského potoka. 1/30 vteřiny znamená, že sníh vypadá jako čárky. U tohoto snímku z horské Kvildy jsem naopak fotografoval proti světlému pozadí a ještě navíc s krátkým expozičním časem 1/200 vteřiny, takže sníh není vidět vůbec. Tady u staré šumavské chalupy vidíte, že jsem použil krátký expoziční čas. Vločky totiž vypadají jako tečky. U snímku skotských krav vidíte i rozdíl v rovině zaostření. U prvního snímku jsem ostřil blíže k fotoaparátu než u druhého snímku. Také je zde rozdíl v expozičním čase. U druhého snímku vidíte čárky, což svědčí o tom, že expoziční čas je 3x delší než u prvního snímku. Padající sníh můžete fotografovat i v noci. V tomto případě jsem využil pouličního osvětlení na náměstí v Kašperských horách. Jen pro zajímavost, expoziční čas byl tentokrát 1/8 vteřiny. No a to je všecko k dnešní krátké fotolekci. Vidíte, že tady na Šumavě nám krásně sněží, takže pojďme něco pěkného vyfotit, třeba s tím padajícím sněhem. Ahoj!